Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu V souvislostech. Tentokrát věnovaného analýze tuzemských poměrů, a to nejen na politické scéně, ale vůbec v celé společnosti. Jak jsme na tom zhruba 11 let po tom, co jsme vstoupili do Evropské unie. A otázky dnes budu klást Jacquesu Rupnikovi, francouzskému politologovi, taky historikovi. Dobrý večer. Dobrý večer. Myslíte si, pane Rupniku, že Česko je pořád ještě rádo součástí Evropské unie, jako v roce 96 chtělo být, když jsme vstupovali nebo žádali o vstup do Evropské unie, a dokonce vláda Václava Klause v memorandu, které zaslala do Bruselu, tak cituji, psala, že je dobré vzdát se určitých částí státní svrchovanosti, protože je to dobré pro vlastní zemi i pro Evropskou unii. Myslíte si, že to tu ještě silně rezonuje? No, rezonuje to, myslím, trochu jinak. Tehdy samozřejmě se tomu říkalo návrat do Evropy. To bylo vlastně program roku 89, sametové revoluce, návrat do Evropy. A co znamená návrat do Evropy? No, konkrétně politicky to znamenalo připojit se k Evropské unii. A tudíž i tehdejší vláda požádala o vstup se všemi podmínkami, okolnostmi, které to obsahovalo. Dnes myslím, že většina lidí je ráda, že má Česká republika členství v Evropské unii, že také z toho těží nejenom jisté ekonomické vymoženosti a také volný pohyb, ale také, že je slyšet občas i hlas České republiky v evropské debatě. Ale Evropská unie je dnes v rozpacích. A to možná zbuzuje u části obyvatel zdejších i jinde, zvlášť ve střední Evropě, velké rozpaky. Vlastně do jaké unie jsme to vstupovali? A vlastně ta unie nevypadá tak, jak jsme si ji představovali. A teď po nás třeba chtějí věci, které jsme původně neměli v úmyslu. Prostě mysleli jsme si, že ta Evropská unie je přičlenění se k jakémusi prosperujícímu klubu. Na obranu jsme měli NATO, na domácí politiku vlastně jsme si stačili po rozvodu se Slovenskem. No a co byla Evropská unie, řekněme, prosperita. Takový ekonomický přídavek k NATO. Ale taky jsme po mnoho let a stále čerpáme z evropských fondů. Tedy určitý díl prosperity nemůžeme upřít, že Evropská unie nám poskytuje. Určitý díl, obrovský díl. Když se podíváte nejenom na Českou republiku, ale na země střední Evropy, kde byli před 20 lety, kde jsou dnes a jak to souvisí se vstupem do Evropské unie. No, ta vazba je přímá, čili to je úplně zřejmé. To, co jsme možná nedomysleli, je, co to všechno obsahuje, hlavně politicky. Ta sdílená suverenita, co to vlastně znamená? No, co to znamená? No, znamená to, že když máte řešit jisté problémy, nerozhodujete sám. Jsou země, které šly daleko v této integraci, této sdílené suverenity, třeba i měnovou suverenitu. Země eura sdílejí i měnovou suverenitu, což mimochodem není bez problému, jak jsme viděli v kontextu řecké krizi. Ale ano, řešíme většinu našich problémů, právních norem, které sdílíme, anebo odpovědi na politické výzvy. Řekněme, krize na Ukrajině, co s tím udělat, sankce vůči Rusku. No, to nerozhodne jedna země. Představte si, že by ty sankce vyhlásila samotná Česká republika nebo Polsko. Tak by to asi nebylo takový... Nikdo by si toho nevšiml. Nemělo by Čili, to význam. Ano, to jsou sankce Evropské unie a to už má smysl a to už je vidět a to hlavně pak dotyčného bolí, když zavede sankce Evropské unie. Takže to je ta sdílená soli. Tam se podílíme na jistém rozhodnutí. A to samé, a to je dneska to nejsložitější, vidíme v té migrační krizi, že najednou je velice těžké najít společného evropského jmenovatele, protože jsou na to velice odlišné názory. Takže sdílená suverenita, to se snadno vyhlásí, ale velice těžko se to provozuje, protože každá země má demokraticky voleného lídra, má demokraticky volenou vládu. A ta vláda je tam zastoupená. Když se mluví o tom, že Evropa není demokratická, ne.
tam v té Evropské radě jsou zastoupeni demokraticky volení lídři. A právě na jejich rozhodnutí záleží, jak bude Evropa akceschopná. To znamená, že se nemůžeme na Evropskou unii dívat jako na nějakou záhadnou entitu, která funguje mimo nás. A myslíte si, že to bývá častý pohled třeba z České republiky? No určitě, no ten dominující diskurs zavedl to Václav Klaus a mnozí v tom pokračují, média samozřejmě si v tom libují, že vždycky najdou nějaké normy, které přišly z Bruselu a věnujeme se strašně dlouho, já nevím, formě banánu nebo pomazánkovému máslu nebo něco ničemu takovému absolutně nezajímavému a naprosto podřadnému. Tak tomu se věnujeme velice intenzivně a média to rozmazají. Ale ta podstatná věc je ne to, co nám někdo vnucuje takové to normy, ale s čím přicházíme. Máme nějaké zajímavé impulzy pro ostatní, máme nějaké podnětné plány pro Evropu například, anebo jsme jenom v situaci prostě pasažéra, který dostává určité výhody z toho, nezapomeňme na ty fondy, které přicházejí, ale nechci to jen redukovat jenom na to. Ta hlavní výhoda je pro českou ekonomiku samozřejmě ten volný evropský trh a pro české občany volný pohyb v Evropské unii. To je neuvěřitelně důležité. Podívejte se, je to důležité pro celou střední Evropu. 1 000 000 Poláků pracuje ve Velké Británii. To je velice důležité, ten volný pohyb v Evropské unii a možnost pracovat nebo studovat. Schengenský prostor, tedy ten prostor, kde se můžeme pohybovat bez pasu, pouze s občanským průkazem nebo s nějakým průkazem totožnosti, ten je teď v podstatě v ohrožení kvůli migrační krizi. Alespoň se tak o tom mluví. Myslíte si, že to skutečně může tak být, že by se uvažovalo na evropské úrovni, tedy na úrovni těch opravdu vrcholných politiků o tom, že by schengenský prostor mohl být nějak omezený? Nikdo to takhle neformuluje, ale všichni cítí, že ten schengenský prostor vlastně v dnešní krizi potřebuje zásadní revizi. Viděli jsme jednak, že Řecko není schopné uplatňovat ty pravidla schengenské, takže pouští velké množství uprchlíků přes své hranice. Maďaři na to reagují tím, že staví hráz a říkají, my chceme dodržovat Schengen. Mezitím Německo řekne, no ne, my je vememe stejně a Schengen už vlastně neplatí. Ale druhý den řekne, ale možná, že vlastně musí platit. No, teď se nechci dál popisovat ten spor, ale je zřejmé, že každý najednou zjišťuje, že Schengen, tak jak byl původně koncipován, už nefunguje. A že buď Evropa velice rychle vymyslí nové řešení, aby ten Schengen, aby ten volný pohyb občanů Evropské unie skutečně mohl fungovat, a to je důležité pro české občany. A nebo je tu nebezpečí, že nejenom v jedné zemi v Maďarsku, ale v různých zemích Evropské unie se řekne, no tak, pokud Schengen nefunguje, pokud jedna země řekne, my stavíme hráz, druhá řekne, my jich bereme 1 000 000, prostě každý úplně jede něco úplně jiného. No to silné pokušení bude, zejména u těch národoveckých populistických lídrů, příštích volbách říct, no podívejte se, to fiasko, kdo za to může? Politické elity, zprava nebo zleva, které fandili tomu evropskému projektu, a hlavně za to může Evropa, která zrušila hranice a není schopna je uhlídat. Vraťme se k původním hranicím. A kdyby tento diskurs, to není jenom strašák. Tedy tady extrémní tady strany by mohly posílit? Posílit, anebo prostě i v Česku? V Česku to nevím, ale každopádně v celé Evropě je to jasné. To nejsou jenom extrémní strany. Je řada prostě tradičních stran, které říkají, no podívejte se, Británie. Británie teď dokonce omezuje volný pohyb nejenom přistěhovalců mimo evropských, ale z Evropské unie, protože je považuje za takzvané sociální turisty. No a to, hlavně se to týká východu Evropanů. Poláků, Slováků, Litevců a tak dále. No. Čili jakmile s tím začnete ten volný pohyb omezovat nebo dělat jisté výjimky, tak víte, kde začínáte a nevíte, kde končíte. A jakmile každý začne prostě říkat, no já hlídám svoji hranici a hlídám svoje zájmy, no tak ty ostředivé tendence mohou pracovat
A to je dobré brát na vědomí, ne abychom lidi strašili, ale aby věděli, co všechno je ve hře. Že to není jenom, aha, jo, nám se nelíbí prostě, já nevím, nějaké kvóty přistěhovalců nebo něco takového. O tom může být samozřejmě debata. Ale vědět, že pokud teda Evropa nemá společný systém a volný pohyb znamená společnou odpovědnost za tu hranici a tudíž za způsob, jakým ji Evropa spravuje a jakým řeší problém třeba migrantů. A nemůžete říct, no to se týká jenom Řecka nebo někoho. Ne. Prostě se to týká všech. Ale řekl byste, že čeští politici jsou v tomhle aktivní, vysvětlují veřejnosti dostatečně, co by měla vědět a potenciální rizika nebo souvislosti, které vyplývají se současné krize migrantů? Myslím, že příliš často se spoléhají na to, že my vzdorujeme. My bojujeme za to, abychom se prostě vyvarovali této vlně, kterou nejenom si nepřejeme, ale cítíme ji jako jakési ohrožení. A tedy my se vymezujeme. Je to spíš takový negativní postoj. Já jsem ještě neslyšel nějaký konstruktivní přístup. Tak co tedy s tímto problémem? Jak to řešit? A já neříkám, že existuje jednoduché řešení. A taky neříkám, že to německé řešení najednou říct. Je nejlepší. No, milion, to, prostě pro celou Evropu je tohleto velký problém. Ale cítím, že je tady jisté kontinuum. Václav Klaus má svoji petici. Pan prezident také řekl své, třeba vyslat armádu a policii na hranice. Vláda přijala stanovisko, je to podpořené sněmovnou. A média i veřejné mínění z 80% tohle. Či je tady konsenzus, jakoby. Celá politická, poprvé je tady konsenzus. Ale to není konsenzus evropský. Je to vymezení vůči jisté hrozbě, kterou dáváme dohromady s Evropou. A toho se trošičku obávám. Kdyby najednou ta hrozba z migrace přerostla v pocit, že Evropa nás ohrožuje. Ministr Zaorálek v Hospodářských novinách vyjádřil pocit křivdy ze strany šéfů Evropské unie, že je mnohé promíjeno zemím na okraji schengenského prostoru, jako je například Itálie, Řecko. Vy už jste sám zmínil, že nedodržují ta daná pravidla, ale že vůči zemím Vyšegrádu se postupuje přísněji a bezdůvodně. Není to trošku problém, že možná i Evropské unii se dívají na tu východní Evropu, řekněme to tak, nebo střední, skrz prsty? Ne, myslím, že tak to není. A posledních 20 let naopak Evropská unie udělala hodně pro tu střední Evropu, víte? I nejenom politicky. Jestli nemá dvojí metr, jak si stěžuje ministr zahraničí. A to přerozdělování fondů daňových poplatníků západní Evropy. Polsko dostává v minulém období 100 miliard, v tomto období 100 miliard eur, nástup té 25. Čili ne, to jsou, to myslím, že není úplně správný pohled. Ne, je pravda, že některé země, na jihu hlavně, Itálie nebo Řecko, jsou vystaveny obrovskému tlaku a nezvládají. No, buď tedy to svedete pouze na ty země, řekněte, oni to nezvládají, nebo také můžete říct, Evropská unie mohla dát větší prostředky nebo sama se víc angažovat v tomto. Ale i kdyby se lépe angažovala v kontrolu hranice, pak zůstává ten problém, co s těmi přistěhovalci. I kdy necháte je na těch řeckých ostrovech, nebo co. A já myslím, že tady se musí jasně rozlišovat, co jsou ekonomičtí migranti, co jsou uprchlíci z války, prostě, která probíhá v Sýrii. Nebo 200, i Iráku. 250 tisíc mrtvých civilistů, kteří byli bombardováni tím. 4,5 milionu lidí na útěku. Čili tam z jedné strany je ten Asadův režim, který bombarduje civilní obyvatelstvo, a z druhé strany je ten Islámský stát, takzvaný, který prostě roste, jehož vliv roste, který také podřezává občas hlavy svých odpůrců nebo nezná bohů. A teď prchá prostě civilní obyvatelstvo před touto pohromou. Pocitem většiny Evropanů je první věc lidem, kteří utíkají. Pomoci.
pomoci, protože takhle pomáhali Maďarům v roce 650. 200 tisíc Maďarů tehdy uteklo přes Rakousko do západní Evropy. Bavil se někdo o tom, že je třeba je přijmout? Když po roce 48 nebo 68 Čechoslováci utíkali na západ, myslíte, že někdo diskutoval, jestli je to dobře nebo špatně? Čili, a samozřejmě v Polsku po solidaritě v roce 81. Takže je tady pocit, že se příliš rychle zapomíná na to, co to je uprchlík, nebo co to je člověk v tísni, abych použil tedy termín, který je v této zemi zavedený. Znám. Je tady samozřejmě taky ta světlá stránka. Možná, že politici váhají a snaží se nahrávat i s tím národoveckým náladám. Ale jsou také organizace, jako je Člověk v tísni, A další neziskové organizace, dobrovolníci, kteří prostě velice velkoryse pomáhají lidem tam, třeba Člověk v tísni pomáhá přímo v Sýrii, nebo v těch táborech, kde ty přistěhovalci přijdou třeba do Turecka nebo do Jordánska. To je obdivuhodné. A myslím, že je důležité možná, aby tyto organizace vedly diskusy tady. Že by nejenom říkali, my děláme tuto užitečnou práci někde v Turecku. Ne. My máme starost, aby vy jste rozuměli, proč to děláme a jaký to má smysl. Proč to děláme jako Evropané. A co říkáte na názor, který se taky objevil, že by Česko mělo přijímat pouze křesťany? Tuším, už není úplně aktuální, ale občas to zaznívá, myslím aktuální z vládních kruhů, že by nám byli ti lidé kulturně blížší a líp se začlenili do české společnosti. Dobře, tak tady to je samozřejmě velký otazník, otázka integrace těch migrantů. Za prvé bych řekl, uklidněme se, ten strach. Kolik je tady muslimů v této zemi? 5 000. Já žiju v zemi, kde jich je 5 000 000. Tak to prostě, neříkám, že s tím nejsou problémy. Jsou s tím obrovské problémy. To by bylo na jiný pořad. Ale jako relativizovat náš strach. A hlavně se varovat politice strachu. Jakmile ze strachu prostě začneme prostě reagovat a mít jenom, nahráváme určitému typu řešení, který vede absolutně nikam. Takže první věc, relativizace. Za druhé, povinnost pomáhat křesťanům? Ano, určitě. Největší šok pro mě byl, co se stalo třeba s křesťany v Iráku. Tam bylo 1,5 milionu křesťanů a ti tam byli dávno, než byli ve střední Evropě. Jsou tam 2000 let. No, dávno než byli tady, v Čechách, než byli v Polsku nebo v Maďarsku, u Orbána, ano. Dávno předtím už byli křesťané v Iráku. No, bylo jich 1,5 milionu. Po válce, kterou Spojené státy vedly s podporou střední Evropy, včetně Polska, Maďarska, celé střední Evropy, jich tam loni bylo už pouze 300 tisíc a letos už se chýlíme k počtu 150 tisíc. Takže z 1,5 milionu jich je 150 tisíc. Také naším přičiněním, protože jsme podporovali prostě věc, co je takže příčinou. Takže pomoc je nejpřirozenější cesta. No, takže bych řekl, pomáhat křesťanům je naprosto v pořádku. Pomáhat pouze křesťanům, no tak tam už je problém, protože to už nám připomíná doby. No tak vy přijdete na hranici a ukažte, jste jakého vyznání. Aha, křesťan, žid, aha, tak už jdi tudy. To nezní dobře v Evropě, na to Evropa musí pamatovat. A to neznamená nahánět strach nebo tak. Myslím, že Německo samozřejmě z velké části reaguje tak, jak reaguje kvůli své minulosti. Češi a jiní ve střední Evropě reagují jinak, také kvůli své minulosti. Ne, protože ta válečná byla tak úžasná, ale protože 45 let byli uzavření od těch migračních vln z jihu. Nejsou na to zvyklí. A vlastně i po roce 89. Ta migrace, kterou prostě, kolik 40-50 let, která chodí do západní Evropy a která je svým způsobem postkoloniálním dědictvím. Jo? Pakistánci jdou do Británie, Alžířani do Francie, z Konga jezdí do Belgie a tak dále. Holandsko má svoje. Každý má svoje koloniální dědictví. Střední Evropa byla kolonizovaná, takže má pocit, že nás se to netýká. Nás se to netýká. A po roce 89, pokud tady byli migranti, tak buď přišli z Balkánu během války, ale ti se rychle integrovali, anebo teď přišli z Ukrajiny a náš stavební průmysl by bez nich nemohl fungovat. Takže zaplať pánbůh za ně. A jsou to Slované, mluví podobným jazykem, nebo se rychle naučí a jsou bílí. Takže to je
To je naprosto nejlepší podmínky pro integraci. No, teď tady máme prostě uprchlíky trochu jiné a ta představa, že je budeme třídit podle náboženství, myslím, je s evropskými hodnotami těžko slučitelná. Jack Rupnik byl hostem pořadu V souvislostech. Díky za to. Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuji, že jste se dívali a uvidíme se za týden. Naschledanou.